areálu kempu Stříbrný rybník se konal první ročník hradeckých čarodějnic, které zároveň slavnostně otevřely sezónu kempu pro rok 2022. Už celé odpoledne bylo nabité sportovním a kulturním programem. Po zapálení ohně vystoupila hlavní hudební hvězda večera, kterou byl zpěvák Voxel. Tak teď se mám hrozně fajn, protože koncerty jsou zpátky konečně po těch náročných covidových letech. To bylo si myslím pro každého hudebníka hodně náročné, ale nějak jsme to přežili všichni a doufejme, že teď už se hrát bude. Těch koncertů je strašně moc, ještě jsou vlastně některé, které se přebukovávaly z těch minulých let. Takže já jsem hrozně rád, že budu každý víkend prostě v tahu a že si ode mě žena odpočine. Voxela jsme se taky zeptali na vztah Hradci Králové. Mám ten vztah díky člověku, který se mnou vlastně dával kapelu dokupy a měl jsem tady našeho baskytaristu Cága, kterého tímto zdravím, Braško, zdar. Takže přes něj mám určitě k Hradci vztah a taky mám odsaď kamaráda Michala Horáka, který nevím, jestli tady vystupuje nebo někde v okolí určitě. Takže rád tady jezdím právě za mými kamarády. A pojďte se mnou naší ulici.